Strana 23, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte správné jednotky. 235 cm rovná se 2,35 čeho? Tak na to si vezmu tu tabulku. Tak, ještě jednou. 235 cm. Jsem tady. A co se dělo s desetinou čárkou? Posunula se... O jedno, dvě místa doleva, čili vznikly větší jednotky. A teďka, když o dvě, tak stokrát větší jednotky. Nula, nebo stovka má dvě nuly, takže desetkrát větší, stokrát větší. Takže jsme převedli na metry. Pod tím máme opět centimetry. 38,6 cm a převedli jsme, pohnula se nám desetinná čárka o jedno místo, takže vznikly větší jednotky, ale jenom desetkrát. Takže jsme převedli na decimetry. Rovná se 3,86 setin decimetru. No a teď jsme na metrech 1,6 metrů a vzniklo nám 160 čeho. Desetiná čárka se pohnula doprava, čili nám vzniklo více menších jednotek. Takže o dvě desetiná místa, desetkrát, stokrát menší jednotky, Převedli jsme na centimetry. Tak. Podíváme se na B. 35,5 decimetru a převádíme na 350,5 desetin čeho. Desetiná čárka se posunula sem, vznikly menší jednotky, kterých je víc a posunula se jenom o jedno desetinné místo na centimetry. 35,5 decimetrů, takže stejné, ale převádíme na 3,505 tisícin. Takže pozor, takže ty decimetry zůstaly. No, a teďka vznikly větší jednotky a posunuli jsme se takhle. Takže jsme se posunuli na metry. No a poslední, co uděláme společně, milimetry, 21,6 desetin a převádíme na 2,16 takže na. Posunuli jsme se o jedno desetinné místo a vznikly nám větší jednotky, takže jsme se posunuli takhle na centimetry. Tak rozumíme. Tak pojďme se podívat na C, které vyřešíte samostatně. To bylo, jsou jenom tři příklady, tak 1,52 metru na 152 je více jednotek, čili jsou menší. A teďka jedno, druhé desetinné místo, raz, 2 cm. 152 cm. 0,38 decimetru, 3,8, takže zase. Vznikly jaké větší jednotky nebo menší jednotky? Co tam máte? Menší, samozřejmě. Tak, na centimetry. 12,8 cm převedeme na 0,128 tisícin. Takže jsme tady. Posunuli jsme o tak doleva a čili to jsou metry. Tak, podíváme se na řešení. Centimetry, metry, centimetry, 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 metry. Tak tohle je trošku náročnější na představu. Co jsou větší jednotky, co jsou menší jednotky, jestli násobíme nebo dělíme. Tak proto si myslím, že ta tabulka, kterou používáme, je velice vhodná.